Dámy a pánové, je to celý jeden den, co vyšla nová beta na Minecraft Bedrock a pane bože, mě tady na tom Bedrocku tak moc chybí ten Optifine. Každopádně, co nám tady ten Bedrock přináší? No, všechno můžete vidět za mnou, ale ještě než budeme pokračovat na tato video, tak bych vám chtěl připomenout, že kdykoliv můžete odbírat, moc mi to pomůže, blížíme se k 600 odběratelům a samozřejmě se podívejte na má stará videa. Rozjíždíme novou survival sérii, ale je to úplně moje první survival série. A to fakt nič, a tu je, kamene, špice dál, já sušenku si dám, no, to už vím, kde je, tak to už vím, kde je. Ten, čo tu máme my. No tak on je takový. Taky menší je ten kámen. Byl to asi první kámen. Kámen zde. Čo? Aha. Teda je kámen. Kde naděje vychází, tam se zlato nachází. To je dobrý. Takže doufám, že se vám bude líbit. A doufám, že se vám líbí do posud. Každopádně, my si teďka už podíváme na tady ty novinky. Mám je tady vedle sebe vypsaný tak nějak v bodech. Jednu můžete vidět hnedka teďka. Ale první se podíváme na žáby a pulce, protože ti jsme si shrnuli v minulé betě a dneska si to tak nějak doplníme. Takže, co bylo přidáno, je to, že pokud tady najdu nějaké žáby, tak začnou kvákat. Údajně to dělají i pulci, ale to se mi nepovedlo nějak zaznamenat. Možná, že... Když se žába rozhodne, já to mám stažený teda, myslím, takže si dáme audio tady dole a dáme si main, jo, a trošku se to zvýšíme. Tak, ukáž, kvákáš, nekvákáš. A tak jsem to slyšel. Každopádně, když tu vezmu více žab, tak a dáme si tady někde stranou, protože potom nechci mít tady na té pláži. Tak, máme tu nespočetně žab, doufám, že mi nebudou líst tam tudy. Ale jakmile se zaposloucháme, tak uslyšíme jejich kvákání. Vážně, když zavřete oči a zaposloucháte se, tak vážně slyšíte krásné žáby. Každopádně, my se teď vrhneme na ty pulce, protože ty se mi nepovedlo zaznamenat, teda do posud. Ale třeba se mi to povede na videu. I když většinou je to obráceně. Takže, tady máme žáby nějaké. No, zdá se mi, že jsem nějaký zvuk slyšel. Slyšel jsem tady jenom jeden, ale vycházel z tady té strany, nikoliv od tamhle těch žáb. Takže si myslím, že to mohly být ti pulci. Každopádně, co bylo ještě přidání k pulcům, tak je takzvaný panic goal. Co je panic goal? No, stále jsem to poprvé nechápal, ale... Potom z jistých zdrojů jsem zjistil, že by to mělo být to, když půlce spolete takhle na souši, nebo když to dáme možná trošku dál, ať je to vidět. Tak dříve se stalo, že jste spavili vlastně půlce a on začal skákat všude dokola a prostě nevěděl kam má jít a potom umřel. Když padě teďkonc by už měl najít vodu, jak vidíme, pomalu se blíží a povedlo se mu to, tak to zkusíme ještě víckrát. A uvidíme, kolik z nich, ano, výborně, tady ten vypadá, že je totálně mimo. Tak to zkusíme ještě párkrát. Aha, vypadá to, že zatím taková půlka. No, taková větší půlka. No, tak tamhle ten je teda úplně... No, dobře, to o tom, když se o něm nechci mluvit. A ještě jednou se vrhneme k žábám, já se teda už nebudu brát to vejce, protože jich tady máme dost. A to je skvělé, protože bych vám rád ukázal, že mají takzvaný panic speed. Ano, to je to, když hitnete žábu, tak ona začne rychle, nebo žábu, když hitnete jakéhokoliv moba, například krávu, tak ona začne rychle utíkat od vás pryč, jo? U žáb je to trošku jiný, protože jsou pomalí. Ale musíte uznat, že to vypadá úžasně. Iš, teďka se tak tady nechtěla úplně. A vypadá to úžasně. Tak, to bylo menší vyrušení, každopádně. Myslím si, že jsme tady u těch žab shrnuli tak nějak všechno. Ještě jedna věc, kterou bych chtěl ještě zmínit, je ta, že bylo opraveno
kurci, počkejte, mám tu hru zase na hlas. Takže dáme si audio a dáme si to takhle třeba. A bylo upraveno to, že nyní, dříve to přišlo, netuším, neskoušel jsem to, ale údajně když jste před x týdny, nebo kdy vlastně vyšla ta beta, poslední, tak když jste placeli Furok Egg, neboli Ikry, tak jste na to prý mohli položit Glow Lichen, což teďka už nejde. Takže je mi líto, ale už hold nebudeme moci položit Glow Lichen na Frog Egg. Krucinál, krucivé textury. No, myslím si, že zas tak hrozný to není, přece jenom tady se za chvilku vylíhne, jestli vůbec, a jestli vůbec mám zaplay random tick speed. Jestli ne, tak to tady zůstane na pořad. A jestli jo, tak uvidíme to, jak se pluci rozlítnou všude kolem. Ale myslím, že takových těch 20 vteřin už uplynul. Tak, podíváme se dál. A tím jsou tyto tři bloky, a? A výborně, kluci se vylíhli. A co se o nich týká, tak to si řekneme hnedka teďka. Takže máme tyto tři úžasné bloky. Dáme si je sem. Takže máme tady ten žlutý, který má název Ochre, což přeložím jako okrovou barvu, ale je to prostě žlutá. Pak máme Pearl Sand, což je taková perleťová a nebo fialová jednoduše. A pak máme zelenou. A co tyto bloky dělají? No jak vidíte, nebo nevím, jestli jste to všimli, ale produkují světlo. Nevím kolik, protože tu není F3, ale typuji, že to bude něco kolem 15, řekněme, protože je to solidní blok. A co je na tady těch blocích dalšího speciálního, kromě jejich textury, je to, že jsou takzvaně rotatable. Nevím, jsou prostě, můžete je otáčet, jak vidíte, když položím takhle blok, tak tady ty proužky jsou jakoby že s vodorovně, a zatímco tady jsou svisle, tady jsou taky vodorovně a tady jsou svisle. Nejsem si jistý, vypadá to, že je to zatím docela náhodně, protože to pokládám na zem, jak to pokládám, tak vždycky, víte, tady jsou vodorovně, tady jsou svisle. Tak, vypadá to, že se budou muset těžit silklače, což jsem teda, přiznám se, ještě netestoval. A vůbec mě nenapadá, čím se těžej. Každopádně už takhle je to docela rychlý, teď ho předpokládám nějakým nástrojem, jako je motika, protože Moss Block se taky těží docela rychle. A chtěl bych se vrátit k jejich textuře, ta textura vypadá nádherně. Vsadím se, že se bude ještě měnit postupem času, protože tak to bývá docela zvykem, že textury se mění, nejsou finální, hnedka takhle po tom, co se releasenou. A je to docela zajímavý, protože vlastně o tady tom jsme nikdy neslyšeli, vůbec mě nenapadlo, že dostaneme nějaký nový light source. A tady vidíte, že chtěl jsem udělat lampiony, ale lampiony mi úplně nešly, takže jsem udělal takhle balonky. A potom mě napadlo udělat takovýhle jakoby že fantasy hobby, což myslím si, že vyšly docela dobře. Zkoušel jsem tam udělat i nějakou menší, když se na ní podíváme, a já tu mám takhle krásně příhodně přistavený daleko. Tak. Tamhle můžeme vidět takovou menší houbu a potom tamhle vidíme velkou houbu. Ale už si říkáte fucky, krucinál, no ukazuješ nám tady nové bloky, ale furt si nám neřekl, co je na nich, jak je získáme. No, to vám řeknu hnedka, protože když se přesuneme tady do mého žabího království, tak vezmu tady magma cuby, ale já si ještě vezmu meč, protože ho budu potřebovat. Tady takový meč. A všichni to známe. Slimeové, malí slimeové, ano, žáby můžou, chyba se nastala. Kde to máme, tady písmo, dáme si easy, protože nechceme umřít. Ano, malí slimeové, jak víte, žáby se už začínají scházet. Výborně, žáby, žáby stědly malého slima, to známe. No, a co sakra budeme dělat s magma cubem? No, věc je ta, že když zabijeme tady to a budeme mít tady ty malý, tak jenom to, že nás budou útočit, tak je žáby budou jíst dál, stejně jako slimy. A jak si můžete všimnout, přesně z toho dropnou tyto frog lights,
A netuším, jak to můžu přeložit do češtiny, jako nějaký žabí světla. Nebo vůbec na tě nepřemýšlel. A samozřejmě jednotlivé barvy budeme získávat na typ, podle typu žáby. To znamená, že když se tady teleportnu do zemi, doufám, že mám nastavený teleport zpátky. Protože jestli ne, tak jsme teda skončili. Výborně. Vypadá to, že jo. Tak uvidíme, jestli funguje. Nějaké žáby. Jinak mám pocit, že textura byla od minule změněna. Zdají se mi více takové... Tady ty bílý pixely, hlavně na těch oranžových, to je vidět. A jinak musím říct, že mají krásnou baru tyto zelené, jsou mají oblíbené. Kurci, co jsem to chtěl? Spanou sleva. Takže, zabijeme tyto a máme malé, jo? A zelené žáby znamenají co? No, typněte si zelené... Froglights, no. Tak a jsme zpátky tady na tady té krásné kamenné pláži. Minule jsem řekl, že to je písková, je to kamenná pláž. A já jsem tady zkoušel udělat, panebože, fakt neumí stavět. Fakt neumí stavět lampy, takže jsem tady udělal prostě nějaký úplně náhodný design, co mi napadnul. Říkal jsem si, že ten brick wall tady bude docela sedět. Takže tu máme všechny tři. A musím říct, že tady ta fialová. Tady ta fialová. Když si teda ukážeme celou, fakt samozřejmě nemá sekiru. Tak když si ukážeme takhle odhalenou, tak vypadá úžasně. Přijde mi tyto bloky, co se mi na nich líbí, je, že se hodí jak do takových to jakoby, že úplně takových nezařaditelných staveb, což tady krásně vidíme třeba u těch balónů, nebo tady právě u toho fantazy, to fantazy, tak si by se si je dokážu představit i nějakých moderních stavbách. A tamhle tu žlutou, speciálně tady tu žlutou, tak ta se bude definitivně hodit i do nějakých medieval staveb. A potom tu máme tu zelenou a ta opět bych řekl, že má zase takový ten fantasy nádech a i trošku ten moderní, akorát já teda v moderním stylu moc nestavím, takže pro mě to je trošku k ničemu. Ale ten fantasy a medieval, to já mám rád, to víte. Tak fakt je, neokecávaj to, řekni nám zbytek. Zbytek je takový drobný. Hnedka to tady odhodím všechno do česky. A vezmu si tady, počkej, tady ne, tady. Vezmu si tu jinak samozřejmě skalak bloky, ale na ty si podíváme někdy jindy, pokud byste měli zájem, protože ty už jsou docela starý. A máme tu Iron Golema. Iron Golem je poškozený, já ho na něj nebudu vůbec útočit, protože nechci, aby mě zabil. Ale, vidíte, máme ho poškozeno, to jsem si připravil předem, protože jsem to nechtěl ukázat na video, mám ho rád, chudáka. Ale, co uděláme je, že když na něj klikneme Ironem, tak ho můžeme opravit. Ano! A Iron Golemy můžeme momentálně opravovat. Já nehraju Bedrock. Nevím, myslím, že to tady totiž nebylo. Bylo to napsané v novinkách. Ale bylo to tam zmíněno, jakože to je spíše opraveno nebo přidáno. Nějak jsem to nepochopil. Takže vy, co hrajete Bedrock, tak víte, že od teďka můžete Iron Golemy opravovat. Tak, výborně, tak abych chudáka pustil, ale... Udělám to, až budu v kreativu. Ach, výborně, žába se k němu přidala, nebude tam sám, má tam kamaráda. Jako poslední věc, kterou jsem si pro vás připravil, tady ten update byl takový trošku menší, ale zároveň, koukejte, co teďka tady máme, nějaké tři nové bloky, které ještě k tomu svítí. A když jsme u té svítivosti teda, krásně jsem přesunul, že jo, smooth, tak glow icon, který tu shodou okolností mám, aktuálně vydává texturu, světlo stejné jako na Javě, jo, takže to znamená, že nevím, jak říkám, nehraju Bedrock, takže nevím, jestli ty čísla byly větší nebo menší, ale aktuálně vydává prostě stejné světlo, nebo jako je na Javě. Pokud by vás zajímalo více novinek z tady té bety, tak se můžete podívat dole do popisu, kde budou vypsány. Hodím tam i odkaz přímo na stránky oficiální od Mojangu, abyste se mohli podívat sami.
a popřípadně si to vyzkoušet sami. Pokud byste měli zájem, tak v nastavení, pokud si vytváříte nový svět a jste účastníky bety, tak můžete zaškrtnout kolonku Wild Update. Už tam není beta testování, nebo co tam bylo předtím, je to přejmenované na Wild Update. A jo, a ještě jedna drobná věc. PC, Smokery a ty Blastfurnacy, tak od teďka dávají XP. Nevím, jestli to bylo předtím takhle, každopádně já jsem vzal XPčka, i když jsem tam jenom dal. Dostal jsem právě asi tady těch 5 levelů, nebo ani ne 5 levelů, já jsem měl něco předtím. Ale každopádně, když jsem dal do tady toho políčka jídlo, tak jsem z toho dostal zkušenosti. Takže to by byla taková drobná věc. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, napište nějaký komentář, jak se vám líbí nový blok, protože já jsem naprosto unešený, jakože věřím, že má potenciál ještě trošku větší. Přemýšlím, zajímá mě, jak se bude uplatňovat ve stavbách a hlavně v těch medieval stavbách, které já prostě zbožňuju. A tady to kvákání těch žab je prostě kouzelný. Tak fajn, nezapomeňte se podívat na další videa, začal jsem, jak říkám, novou sérii na survivalu. A tady to outro už je fakt dlouhý, protože já si to furt zakecávám, bože, já ty outra neumím, bože, to se stává furt. Vždycky říkám, aha, survival točíme, ne? A já říkám, že no, tak dobré, tak video se bude za chvíli končit a já už do toho kecám ještě dalších 10 minut. Přitom outro by mělo trvat krásnou minutu. A vidíte, jak jsem v tom špatný. Tak jo, tak snad se dokonce do příště zlepším a těším se na vás do dalšího videa a do té doby se mějte hezky.